Dobrý den, přátelé, na frekvenci 102,6 FM posloucháte tradiční program Karlovarského festivalu na našem festivalovém rádiu. Je to program Čaj o třetí s Českou televizí. Kdo nás jen poslouchá, tak má smůlu. Kdo je tady s námi ve foaje před velkým kinosálem hotelu Thermal, má samozřejmě velkou výhodu, protože my si v Čaji o třetí samozřejmě také dáme, kromě toho povídání, když vám za chvilku představím hosty, tak si dáme také čaj. Já poprosím pana Jaromíra z Čajové školy na Kampě, aby nám představil čaj, který nám dnes umíchal. Je to koktejl. Tak dobrý den. Tak na dnešní den jsem si vybral koktejl, který nese název Černý korzár a je to kombinace dvou černých čajů. Jeden z nich je uzený, druhý je zemité chuti a k tomu ještě přidávám domácí karamelový sirup. Tak dobrou chuť. Děkujeme moc. Hosté už pijí, za chvilku se zeptáme, jakým čaj chutná. Vám samozřejmě také přeji dobrou chuť. Škoda, Jaromíre, že jste třeba namíchal Jacka Sparrow, a to je můj oblíbenější korzár. Teď pojďme k našim hostům. Hosty čajů o třetí jsou dva producenti. Borek Severa, dobrý den. Dobrý den. Richard Němec, dobrý den. Dobrý den. Začněme tedy tím čajem. Už jste pili, chutná vám černý korzár. Je to velice zajímavé. Je to hlavně osvěžující v tomhle vedru. Richarde? To je důležitý. Mě to taky chutná. Já teda Jaromíra znám dlouho. Mám radši zelené čaj takhle pro osvěžení, ale tohle je velká lahůdka. Pojďme na úvod představit filmy, které vy jste přivezli do Karlových Varů. Začneme u pana Severy, protože včera jsme s nimi Confident tady už jak si představovali, tak to máte trošku jednodušší, stručnější. My jsme přivezli snímek Confident, který se zabývá nedávnou minulostí České republiky nebo Československa. Je to příběh mladého člověka, kterého hraje Jiří Mádl, který se nechá na vojně nalejt ze státní bezpečnosti, podepíše slib a tento úvazek ho v podstatě přivede do absolutního vnitřního rozpolu, protože má mladou manželku, je částečně vydírán, částečně neví, jestli má pro blaho rodiny sloužit dál nebo nemá. Nakonec se v podstatě rozhodne, že půjde na druhou stranu a končí to dokonce i útěkem ze Slovenska letadlem do Vídně. A je to, myslím, film, který ukazuje, že Jiří Mádl není jenom snowboardák a rafťák, ale i opravdu pan herec. Úžasný, i včera tady byl naším hostem a byl skvělý. Richarde, ty si přivezl do Karlových Varů dokumentární snímek Umanutá. Která dáma je ta Umanutá? Umanutá dáma je paní režisérka Drahomíra Vihanová, kterou nevím, jestli znáte, ale je to vlastně, řekněme, taková velmi výrazná, i když nedoceněná osobnost české kinematografie. Ona vlastně natočila po absolutoriu FAMU svůj debut, který se jmenuje Zabitá neděle v roce 69, který šel rovnou do Trezoru. A protože vlastně jí bylo zakázáno točit, tak se věnovala posléze dokumentárnímu filmu a zároveň, a to si myslím, že je její velký přínos vlastně celkově české kinematografii, ona učí, myslím si, že od 80. let do dneška na FAMU, tý paní je 83 let, je strašně živelná a já bych si přál, jsme měli všichni tolik energie, jako má ona. A ten snímek vlastně je o ní, jsou tam ukázky z jejich filmů a ona vlastně tam nějakým způsobem zpětně reflektuje svůj život a vlastně postoj ke tvorbě. Takže sice je to vlastně, můžeme říct, že to je o ní, ale vlastně je to, řekl bych, v obecní rovině portrét člověka, který věnoval celý svůj život tvorbě, protože tam jsou třeba takové historky, že ona byla třikrát vdaná a vždycky, když dostala nějakou možnost točit, tak se zase jako rozvedla a když pak nebylo co točit, tak si zase někoho vzala, takže ona té tvorbě opravdu podřídila celý svůj život. Než budeme pokračovat v povídání, přátelé, vy, kteří jste právě přišli sem na čaj o třetí s Českou televizí, klidně si tady ještě pojďte posadit. Jsou tu volné polštářky, nabízíme vám koktejl, respektive čaj míchaný černý korzár, tady od pana Čajomíra z Čajové školy na Kampě, takže určitě nestůjte takhle opodál, pojďte si mezi nás sednout. Pokračujeme. Čajomír se mu tak říká, panu Jaromírovi se říká Čajomír. To nebyl přeřek. Zpátky ještě, Richarde, k tomu filmu Umanutá, režie Míra Janek. Jak, řekněme, harmonické bylo souznění? Míra Janek je nekonfliktní člověk, paní Vihanová zase možná trošku právě už, jak ten název napovídá, ano, jak to fungovalo? No, já řeknu úplně ještě na začátek, jenom, že vlastně s myšlenkou natočit film přišla Daniela Gébová, která vlastně před 2 lety ho i začala točit, ale pak odjela na dlouhou dobu do Austrálie a ten film nám tady nechala.
ale to, na co narážíš, je samozřejmě pravda a projevilo se to, myslím si, že ani ne tak při tom natáčení, protože to bylo poměrně idylický, ale vlastně ve chvíli, kdy jsme měli první projekci toho filmu před nějakým schválením nebo před nějakým doladěním, tak paní Vihanová měla několik připomínek a jedna z nich právě byla, že se jí zdá, že je to jako moc po srsti, jo, ale Míra Janek je prostě člověk, který má svoji hranice. Já si myslím, že to jasně ukazuje, jaká ona je žena, tak tam bylo třeba spoustu, já nevím, jako příklad řeknu, tam bylo spoustu věcí z intimního života, co se týká těch mužů, tak to nám vlastně přišlo, že to do toho filmu úplně jako nepatří. Pojďme si teď povídat chvilku obecně o produkování filmů v České republice. Pan Severa je spíše producent, který se zabývá hraným filmem nebo seriály. Richarde, ty máš také za sebou dva hrané filmy, ale teď poslední dobou se věnuješ distribuci a také výrobě dokumentárních filmů. Začněme tedy těmi hranými filmy, potažmo seriály. Co je složitější zafinancovat? Tak samozřejmě je asi složitější zafinancovat hraný film, protože který jde do kin, protože u seriálu musíte mít dopředu už partnera, který může být jedině televize, ať už Česká televize jako veřejnoprávní televize nebo televize soukromá. To znamená, že nikdo neprodukuje seriály na vlastní riziko a pak s tím jde obchází různé televize, říká, tady mám bývalý námět, už jsem natočil první díl a vezmete si to nebo nevezmete si to. Ty shodou okolností ve Spojených státech třeba trošku jinak, kde velké společnosti nebo velcí producenti, kteří mají trošku, bych řekl, větší pokladnu než většina producentů zde, si samozřejmě mohou troufnout, udělat třeba pilotní díl a obejít s tím největší televizní vysílače a v okamžiku, kdy se to chytne, tak s nimi pak udělat smlouvu. U těch celovečerních filmů je ta situace samozřejmě trošku jiná, tam jde ten producent mnohem více do vlastního rizika, i když je nutné říct, že velká část filmů vzniká taky za podpory z velké části České televize, ale i televizí soukromých, zejména Novy. A samozřejmě, že i tady, plus teda podpora Fondu kinematografa Ministerstva kultury, to znamená, že tady to riziko toho producenta je mnohem větší, ale samozřejmě, že taky je částečně minimalizované tím, že bez spolupráce s Českou televizí, bez spolupráce s Fondem kinematografie by asi tento projekt také nemohl realizovat. Vy říkáte riziko producenta, ale v těch českých poměrech nese vůbec producent nějaké riziko, protože já si pamatuju, Carlo Ponti říkával už drahně let před námi, vlastní peníze do filmu nikdy, máte podobné heslo, takže vy asi vlastní peníze do filmu nedáváte, takže jaké je riziko producenta? Tak já si myslím, že vlastní peníze dává každý producent, protože film nezačíná teprve první klapkou, film začíná přípravou, to znamená obíhání scénáristů, obíhání nebo hledání námětů, rozhovory, to všecko jsou věci, kde obětuje tu svůj čas, který taky stojí peníze, to nikdo nevidí. Samozřejmě to není cash, že to vydáváte, ale když si třeba uvědomíte, že příprava takového filmu stojí rok a znásobil jste si vaše hodiny nějakou průměrným třeba časem, který má advokát nebo doktor, tak zjistíte, že už jste vydal pěknou sumu peněz. To je jedna věc. A druhá věc je samozřejmě, i producent může, teďka nechci říct zbankrotovat, ale nebudu tady jmenovat, ale existuje jeden známý producent, který dneska moderuje na konkurenčním vysílači pořad bulvární, který už 7 let bojuje u soudu s tím, že dluží údajně, teďka řeknu, bývalým dodavatelům peníze, dokonce i fondu, a v podstatě přišel de facto o veškerý soukromý majetek a je v exekuci. Takže samozřejmě, když ten producent se nějakým způsobem nepojistí nebo vydá peníze, řekl bych, bez určité ekonomické úvahy, jako správný hospodář, tak samozřejmě ho to částečně může i zrujnovat. Teď názor Richarda Němce. No, samozřejmě to je vždycky ideální stav, že do toho člověk nedá svoje vlastní peníze, ale z vlastní zkušenosti říkám, že se to přihodí jako málo kdy. Jo. A třeba případ, třeba můžeme mluvit o pohádce Čertví proč, která byla taky koprokovaná Českou televizí a měla vlastně poměrně dost vysoký rozpočet, 55 milionů korun. A úplně na začátku to bylo postavní, že to byla československo-německá koprodukce,
Na základě toho my jsme žádali o nějaký evropský fond, kde dáte nějaký finanční plán, který se musí naplnit. Jenže mezi tou žádostí a tou realitou se stalo to, že v Německu zkrachovala Kirchmedia, což byla taková velká mediální firma, která obchodovala s právama se vším. A ten náš německý koproducent najednou zmizel. Prostě on odešel úplně z toho biznisu a říkal, jako já se omlouvám, projekt se mi líbí, ale fakt pro vás, chlapci, nemůžu nic udělat. Spadla cena televizních práv. A my, aby jsme dostali ty peníze z toho Evropského fondu, tak jsme vlastně to museli nějakým způsobem řešit. A standardně je to tak, že vy vlastně dostanete ty peníze od toho Evropského fondu před natáčením. Já jsem je dostal 3 roky po premiéře. To znamená, celý ty 3 roky já jsem žil opravdu jako v děsu a hrůze, co se jako stane, a stejně vlastně to nakonec dopadlo tak, protože on ten producent, o kterém mluvíte, on podepsal úplně cokoliv. Jo. Já nevím, jestli je to úplně dobrý případ. Ale vlastně mě třeba zachránil ten fond, protože my jsme dostali nějakou jako půjčku od fondu, jejíž jsme většinu splatili a vlastně ten zbytek oni převrátili. Jo. Ale já jsem opravdu žil 4 roky v tom, že budu jako dlužit, že zavřu firmu a tak dál. A nakonec vlastně z té pohádky, která byla divácky úspěšná, viděli jí 350 tisíc lidí, což je dobrý výsledek, tak jsem vlastně skončil jako na nule. Jo. Takže já si myslím, že to riziko tam je. To riziko je prostě v odpovědnosti. No jasně, to riziko tam je, protože je v odpovědnosti za všechny ty smlouvy, protože ve chvíli, kdy vy něco nenaplníte, tak všichni ty partneři samozřejmě se budou po vás vozit. A vždycky je to na zodpovědnosti toho producenta, který ten projekt má na hrbu. A je jedno, že do něj nedává prostě jako polovinu třeba. Přátelé, obracím se na vás, pokud už teď vás něco zajímá k tomu, jak vznikají v České republice filmy z toho hlediska producentského a produkčního, spíš producentského. Máte někdo nějakou otázku, zajímá vás něco k této problematice? Nezajímá, ale já věřím, že brzo začne. Zeptám se, když byste měli popsat, jak vzniká ten balíček, jak ho tvoříte. Na začátku vždy musí být podpora Státního fondu pro podporu a rozvoj české kinematografie anebo nějaká z televizí. Bez toho to nelze postavit. Na začátku musí hlavně dobrý projekt a myšlenka. Jistě, to je základ, o který se opírám. Ten už je, ale teď se bavíme o vaší profesi, kdy vy jako producent, ale možná i producent sám si hledá vlastně svoje náměty. Nechodí jenom lidé za vámi. Tak jak popiš to. Ale ono se to nedá opravdu generalizovat, protože každý ten příklad je úplně unikátní, a i co se týče toho financování, jo, tak třeba když budeme mluvit na příkladě třeba filmu Umanutá, a vlastně to je hodně specifikum jako dokumentárního filmu vůči hranýmu, tam se ještě jako stává, že vlastně vy chcete zachytit nějakou konkrétní věc, kterou když prostě nenatočíte, tak ona odejde, někdo jako umře, prostě už se to jako nebude dít, a tam se vlastně stává mnohem častěji než u hraného filmu, který vlastně se dá, řekněme, jako posunout, že jdete točit, i když na to ty peníze jako nemáte a věříte si, že se to jako povede. To je třeba rozdíl mezi hraným a dokumentárním filmem. Jak vy skládáte balíčky? Tak samozřejmě ty balíčky se skládají tím způsobem, že já s váma souhlasím, to jsem asi byl špatně, jsem se vyjádřil, samozřejmě, že producent nese riziko a dává do toho i svoje peníze v určitý míře, ale souhlasím s váma, že rozhodně není možné dát do toho polovičku rozpočtu, aniž je zajištěná ta zbývající část. Ale ten balíček se v podstatě, když dáte rozpočet, tak samozřejmě je určitá část, jsou vaše peníze, ať už věcně vložené nebo v hotovosti vložené, když musíte zaplatit třeba, já nevím, scénáristu, nebo musíte zaplatit vyhledávání lokací. Nicméně ta první klapka může podle mého názoru opravdu padnout tehdy, když je podepsaná smlouva s fondem kinematografie, když je podepsaná smlouva s koprodukující Českou televizí. Samozřejmě, že dneska velkou roli hrají sponzoři. Když se podíváte dneska na plakát filmu, tak 2 řádky dole máte loga firem velkých, menších, které nějakým způsobem ten film podporují, buď přímo finančně, nebo že vám za to takzvaně bartrují určité věcné výkony. A teprve v tom okamžiku, aspoň teda jsem já to tak zvyklý dělat, si troufnu začít podepisovat smlouvy. Nemluvím teďka o scenáristovi nebo o vyhledávání lokací, ale třeba podepsat smlouvu s herci bych si v životě netroufl, pokud nemám třeba podepsanou smlouvu s fondem kinematografie nebo s Českou televizí. Velkou složkou toho sbírání toho balíčku jsou samozřejmě sponzoři, a tím se dostáváme k product placementu. V hrané
daném filmu dnes už mi to připadá naprosto běžné, jak se product placement dostává do dokumentárních filmů. Já s tím nemám zkušenost. Vůbec nikdy se ti tam nic neobjevilo jako ze zásady, anebo to tam prostě je, nejde? Tam je spíš ten problém jako opačnej, zejména teda s Českou televizí, která je veřejnoprávní médium, a neberte to jako stížnost, to je prostě charakteristika stavu. Tam je spíš problém naopak to, když se mám tam něco jako objeví, co vy natočíte, přetočíte reálný život, tak se prostě stane, že tam někde stojí automat na Coca-Colu, tak pak s tím bývá jako problém. Ale já nevím, jestli vůbec existuje nějaký příklad toho, že by někdo v dokumentární tvorbě použil product placement. Je to možný, ale nevím o něm. Český sen. To by bylo docela vtipné. Český sen je už taková, bych řekl, trošku zmíchaný formát mezi dokumentem a... V hraném filmu to asi běžná věc je, jak je to se seriály, tam bude stejný problém. Tak v seriálech je to možné legálně od, myslím, 2 roky, po té, co to bylo v rámci Evropské unie, takzvaná placená reklama nebo product placement uvolněno. Vidíte to na tom, že máte v pravém rohu v televizní obrazovce PP a je to ani PF, ani něco jiného, je to v podstatě product placement, když si myslím, že se toho nikdo nevšimne. A dřív to bylo tak, že když jsme třeba točili ještě Nemocnici na kraji města, tak jedním z úkolů dramaturga a televizního právníka byla podívat na každý díl, jestli tam náhodou není třeba z nemocnice vidět měřič tlaku nebo nějaký velký aparát, aby bylo vidět logo, buď se to muselo dodatečně rozmazávat nebo nějakým způsobem zastíňovat. To dneska, pokud je to uděláno formou smlouvy, že tam na konci filmu musí být pak vyjmenováni partneři, kteří tento product placement zaplatili, tak je to v podstatě čisté. Jenom bych chtěl říci, že ten product placement tady byl velice dlouho prodáván jako taková čarovná hůlka, že to teďka bude přítok peněz a že se z toho bude moct všechno financovat. Product placement zaprvé i ze strany těch zadavatelů je často dozírován velice přiměřeně, protože oni vědí, že v okamžiku, kdyby ten jejich produkt tam byl tak nabízen, že to až je kontraproduktivní, tak to samozřejmě má pak negativní účinek. To znamená, ten product placement, nemůžete udělat film ani seriál, kde máte každé 3 minuty nebo každé 4 minuty detailní záběr na nějaký produkt, nebo kde to vede k určitému zesměšnění. Takže já si myslím, že ten product placement je určitě důležitou, bych řekl, finančním přispěním k realizaci tohoto filmu, ale já si dokážu představit, že třeba u filmu za 30 milionů může product placement dělat maximálně 2 miliony. Ne víc, jako aby, jestli si někdo myslí, že tam ukážeme Coca-Colu a oni nám zaplatí 15 milionů polovičku rozpočtu, tak to je absolutně iluzorní. To jsme si přesně mysleli. Jsou i špatný příklady toho product placementu, ten nábytek, který nebude jmenovat tady, že jo, tak... Jistě. Přátelé, obracím se na vás. Máte otázky? Já myslím, že tohle by vás mohlo zajímat, protože na to koukáte konec konců v seriálech, ve filmech. K product placementu možná můžete mít nějaké otázky, komentáře. Nic se nechcete zeptat? Honza, tamhle můj kolega má mikrofon. Ano, prosím, děkuji. Vydržíme vteřinku, ten mikrofon musíme používat zase, aby nás slyšeli posluchači Filmžurnálu. O čem si tu povídáme? Prosím. Dobrý den, moje jméno je Ličko. Já bych jenom vám chtěl poděkovat, měl jsem tu možnost. Je to, já nevím, měsíc, dva, jak jsme viděli ty seriály, jak to bylo v Číně, že jo, jak jste točili o tom čaji. Byl takový krásný seriál, moc hezký. Nic ještěho jsem neviděl. Dobrá, a otázku nemáte nějakou na pány k produkování? Teď jste přišel, poslouchejte dál, jistě vás ještě nějaké téma napadne. Budeme pokračovat v tom financování filmů. V čem je problém v Česku? Že nejsou skutečně obecně peníze na filmy, anebo je větší problém v tom, že nejsou stanovená pevná pravidla, jak financovat český film, nebo se ta pravidla vlastně pořád nějak mění? Komentář k tomu? Zásadní problém je jeden, a to je, že není zákon, který se snažíme a doufáme, aby se schválí. Teďka vlastně nějaká koncepce návrhu toho zákona, vlastně teď třeba úplně v tuhletu chvíli je problém takový, že v tom fondu nejsou prakticky žádný peníze, protože dřív ten fond jeden ze zdrojů měl příjmy z prodeje reklamy na České televizi. Ta se zrušila na vlastně přání, řekněme, komerčních televizí, ale bohužel tam vznikla taková díra, takže ty peníze do toho fondu plynuly do konce minulého roku, ale od těch komerčních televizí tam přijdou teprve v červnu příštího, doufejme. Takže to si myslím, že je zásadní problém, myslím si, že těch peněz vlastně je tam jako málo. Já si pamatuju, protože já teda sice jsem mladý člověk, ale to už je jako 15-letý příběh,
toho, jak se snažíme furt, aby ten zákon nějaký byl a bylo to financování, tak jsme mluvili o tom, že bylo pěkné, aby to bylo srovnatelné s ostatními státy v okolí podobnými, aby třeba v tom fondu bylo ročně 500 milionů a teď se snažíme, aby jich tam bylo aspoň 300. No. Takže jako teď je ten stav konkrétně takovej, že všichni, kdo žádali letos, například Hřebejk, tak ten dostal od toho fondu korunu, což prostě je problematický trochu. No ne, ono, vy se jako smějete, ale vlastně ta komise vlastně chtěla ty projekty zhodnotit a řekli ano, tenhle projekt jako je dobrý a protože v tom fondu nejsou peníze, tak jim dali korunu, což znamená, že ve chvíli, kdy tam nějaké peníze přitečou, což teďka je naděj, že od ministerstva kultury tam za souhlasu ministerstva financí připadne 50 milionů, tak oni můžou vlastně dostat ty peníze zrychleně a vlastně jako automaticky a nemusí znovu žádat. No. Na druhou stranu, proč ještě pořád není zákon? Je to jenom politická nevůle a nebo je i problém třeba na straně filmařů? Já nevím, jste se nedomluvili celou dobu, nevytvořili silný tlak, říkáš sám, 15-20 let se to pořád tahne? Tak třeba můžu říct, že jedním z problémů je, že nám umřel pan Dostál, jako protože když byl ministrem kultury, tak za něj to bylo opravdu jako na spadnutí a pak ta kultura je bohužel teda opravdu jako na posledním kole na řešení. Takže já si myslím, že filmařská obec to chce, samozřejmě každý má trošku jako jiný zájmy, ale všichni vědí, že by to nějakým způsobem fungovat mělo, protože jinak zhyneme všichni. Já bych rád ještě řekl jednu věc k tomu, jestli je peněz dost nebo málo. Já vždycky mě zaráží a v tom je určitý, bych řekl, rozpor. V Čechách, vy to určitě víte líp, protože to děláte ve vašich magazínech, bylo, myslím, v roce 2011 vyrobeno asi 47 filmů. Nějak v té... Nebo 47, nebo? Trošku méně, ale myslíte celovečerních hraních. Kolem 30. A kolem 30, ale tak jeden rok to bylo přes 40, tak to bylo možná rok předtím. Když si uvědomíte, že film stojí v průměru, jsou filmy low budget, které mají třeba 10 milionů rozpočet, ale jsou filmy, které mají 60 nebo 40 milionů rozpočet. Když řekneme, že v průměru stojí film 25 milionů, bychom řekli, a udělá se 30 filmů za rok nebo 35 filmů za rok, tak ty peníze odněkad musí být. To znamená, ta otázka je, je tady opravdu málo peněz celkově, anebo je to s tím systémem podpory filmu. Samozřejmě, že jsou mezi tím filmy, kde se všichni shodneme na tom, že asi by si nějakou podporu nezasloužili, ale ty peníze oni někde seženou. Buď od privátních sponzorů, nebo sám ten producent má třeba díky svým předchozím komerčním úspěchům lepší kapitálové vybavení než třeba jiný producent. To znamená, generálně, co se týče české kinematografie, tak tady není situace, že by se jako nebyla možnost vyrobit film. Spíš se jedná o to, jakým způsobem rozdělovat ten, když vezmeme velikánský hrnec, ve kterém jsou všechny ty jednotlivé zdroje, ať už to jsou sponzorské, státní nebo české televize, tak asi se to jedná spíš o systém toho, jakým to je rozdělováno a jak rychle a v jaké výši ty prostředky jsou k dispozici. Takže to si myslím, že je zásadní problém a samozřejmě jsou parádní příklady třeba Německa nebo Francie, kde to má absolutně jasný řád a kde ta podpora vlastní kinematografie je součástí, bych řekl, když byste se ve Francii zeptala na ve skále priorit třeba stát kulturní politiky rangíruje film, tak by asi byl jmenován možná na prvním nebo na druhém místě. V Německu taky asi možná na prvním nebo na druhém místě. To tady bohužel je trošku jinak. Tady jsou ty priority, jestli vůbec nějaké jsou malinko jinak dané. Na druhou stranu vy víte, že já mám filmy ráda, ale musím se takto zeptat, má to vlastně vždycky efekt? Například francouzský film posledních let nic moc zásadního nepřináší, byť tam ta podpora je takto silná. No, ale já jsem chtěl říct jiný pozitivní příklad a to je Polsko, kde se opravdu ta filmařská obec spojila a opravdu jako skoro bych řekl, že i prolobovali a protačili si dobrý zákon a do toho fondu přiteklo já nevím kolik peněz, těch filmů, který se točí je mnohem víc, polský diváci se vrátili do kina a já souhlasím s tím, co říkáte, ale zároveň přijde mi, že i když těch peněz bude víc, tak se tady stejně bude točit 30 filmů a nebude to jako víc. Jo. Že prostě to je o tom, že je nějaký počet tvůrců, který má nějaký tvůrčí potenciál, ale ty podmínky, které tady jsou, tak nejsou prostě úplně ideální, řekl bych. Jo. A v tom Polsku třeba, já nevím, příkladem je, to má dopad i na diváky v kinech. Je film Agnieszky Holland v temnotě, který byl nominován na Oscara a ten film vidělo v Polsku 2 miliony lidí. Jo.
A to všichni říkají, že před 3-4 rokama by se rozhodně nestalo, že by na ten samý film přišlo prostě třeba 300 tisíc lidí. Jako. Takže to jsou spojené nádoby, podle mě. Přátelé, otázka pro vás. Jak často chodíte do kina? Zkuste mi zvednout ruku, kdo každý měsíc jde alespoň jednou do kina. No, moc lidí, ale to není. Děkujeme moc. Tak proč nechodí čeští diváci do kin? Je to právě volbou tématu. Já teď navazuju na to, co jsem říkala. Ve Francii mají výbornou podporu, točí se hodně filmů, ale žádný zásadní efekt snad od Amélie jsem zase už nezaznamenala. Já teda nejsem žádná faninka nebo znalkyně francouzské kinematografie, říkám to jako příklad. Je to i v tématech, anebo v čem je problém? Já teda shodou okolností jsem nedávno četl článek, že francouzská kinematografie, zejména návštěvnost kinu ve Francii díky některým blockbusterům, nejenom v Amélie, ale ještě, které přišly potom, třeba ten poslední teďka film Osud toho postiženého. Ano, možná postiženého, se to teď zvedá, já se omlouvám. A předtím ještě existovalo několik komedií, které měly návštěvnost 8 milionů, 9 milionů diváků, které na francouzské poměry byly absolutně dřív nečekané. To znamená, že třeba Francie je pro mě příklad, zrovna tak v Německu. Návštěvnost německých filmů, které se k nám ani nedostanou, protože samozřejmě jsou částečně mentálně možná pro německého diváka trošku jinak přitažlivější než tady, ale tam je třeba několik mladých tvůrců, kteří mají třikrát za sebou během 2 let film, který navštívilo 8 milionů nebo 7 milionů diváků. Till Schweiger, jestli vám říká to jméno něco, který si sám ty filmy režíruje s celou rodinou, hraje tam pomalu celá rodina a jsou to filmy, které mají velikánskou návštěvnost. Takže já si myslím, a zrovna tak, když se podíváte i tady na žebříček filmů, tak ta situace, bych řekl, že není úplně tak nejhorší, protože vy to určitě máte lepší teďka statisticky než já, ale když se podíváte na roční přehled, jak zabudovali třeba české filmy v celkové návštěvnosti, tak si myslím, že to zase není úplně tak špatné, jako třeba v některých zemích, kde třeba americká kinematografie absolutně převálcuje veškerou domácí kinematografii. Takže... No, ale bývalo to lepší. A bývalo to lepší, ok, já to možná, no, to já teďka nejsem s tohletom statistik ani odborník na distribuci filmů, takže nechci teďka tady říct něco, čím se zesměšním, ale vím, když se podívám třeba jenom to, co vychází v novinách, se podívám třeba na ten top ten toho kterého týdne, tak tam většinou bývají mezi tím 2 nebo 3 české filmy. A samozřejmě, že tam jsou Doba ledová nebo Avatar určitě bodují stejně jako v každé jiné zemi, ale je tam pořád ještě dost velké procento českých filmů. Platilo pravidlo, že se nejčastěji chodilo na komedie, ale to už taky neplatí, protože třeba Snímek Lidice to loni docela hodně zválcoval přes 500 000 diváků. Richarde, jak se chodí na dokumenty? No na dokumenty. Já distribuji dokumentární filmy ještě, to je ano, úplně to bychom řekla. Měli ještě říct, že kromě toho, že je vyrábíš, tak máš také distribuční společnost. No oni ty čísla jsou jako relativní, ale na rozdíl od toho hraného filmu ty dokumentární snímky, jejich návštěvnost roste. Ale samozřejmě, když se bavíme o číslech, tak řekneme, že Lidice vidělo kolik lidí, si říkala? Přes 500 000. Tak prostě třeba film Martina Marečka, který tady byl loni v soutěži, který získal Českého lva, tak vidělo nějakých 15 000 diváků. Což si sice řeknete, že je málo, ale na druhou stranu já říkám, proč by 15 000 diváků, který chtějí vidět ten film, ho neměli právo vidět? Pod sluncem tma film. Pod sluncem tma. A zároveň třeba, když to srovnáte s evropskými filmy, který distribuje Cinemart, Aerofilms a jiné distribuční společnosti, tak vlastně ty čísla jsou vlastně relativně dobrý. A ta zkušenost je dobrá. Ty děláš také projekt Česká radost českých kinek, že distribuješ vlastně i filmy, které si nevyráběl nebo nevyrábila tvoje společnost producentská. Tak jaký je zájem o dokumenty v tomto, když vlastně já mám dojem, že je hodně festivalů, hodně pořád takových jakoby ucelených přehlídek, aby to lidi jaksi reklamně přitáhlo, tak Česká radost českých kinek slavila úspěch a opakuje se? Slavila. My jsme to loni dělali, nevím, jestli bych to nazval prvním, ale řekněme nultým ročníkem a je to vlastně, jenom to přiblížím posluchačům a tady hostům, to je vlastně výběr, loni to bylo 5 filmů z Jihlavského festivalu, kde je soutěž Česká radost, který vlastně se zabalili do takového balíčku a systémem podobným, třeba jako je projekt 100, tak se vlastně nabídnul do těch kin a ty kina měly možnost si z těch filmů vybrat, nenutili jsme je, aby si vzali všechny, ale museli si vzít minimálně 3 z těch 5. A jako čísla, já jsem řekl zhruba, jaká jsou, ale pro mě je třeba důkazem toho, že to smysl mělo. Teď jsem byl v květnu na zasedání asociace provozovatelů kin, kde bylo 200 kin z celých Čech a ty kinaři to hrozně pozitivně kvitovali a říkali, že pro ně je vlastně
nebavíme se o velkých městech, bavíme se o městech okresních, že pro ně je to hrozně přínosné, je to jednodušší vlastně promovat ten dokument český jako značku, než se zaměřovat na konkrétní tituly. Samozřejmě, že máme Hanu Třeštíkovou, Olgu Somerovou, který vždycky budou fungovat, ale jinak setkalo se to prostě s pozitivním ohlasem. Přátelé, obracím se opět na vás. Dali máte nějaké otázky stran financování českého filmu výborně a také si u nás dejte vynikající čaj Černý korzár, který připravuje pan Jaromír z Čajové školy na Kampě. Prosím, vaše otázka. Dobrý den, Roman Baďura. Já jsem se chtěl zeptat ohledně rozdělování peněz z toho fondu. Podle jakých kritérií se ty peníze rozdělují? Říkali jste tady, že se natočí zhruba 30 až 50 filmů. Nemůže tam fungovat nějaká protekce nebo nějaké lobby? Tak protekce a lobby asi může fungovat vždycky, ale myslím, jako můj pocit osobní je, že ta rada státního fondu, která je složena z 13 členů cca, tak je poměrně dost nezávislá. A samozřejmě tam jsou lidi, kteří mají každý nějaký svůj vkus a kritéria daný nejsou. A oblíbence. Kritéria daný nejsou a je to vlastně demokratická volba, tajná ještě k tomu, lidí, kteří mají každý svůj subjektivní názor. Já s tím nemám problém a myslím, že to je takhle jako v pořádku. Jsou třeba teďka v souvislosti s tím zákonem debaty, jestli by to hlasování nemělo být veřejné, ale to zase někteří říkají, že pak vlastně by ty lidi museli hlasovat tak, jak se od nich očekává. Takže takhle je to tajná volba a já si myslím, že to je dobře. No. A ty lidé se tam obměňují, tuším, že po dvou nebo po čtyřech letech, že to nezůstávají stále stejní lidé. Čili ten princip vám připadá správný, těžko vymyslet něco jiného. Myslím si, že souhlasím úplně s kolegou tady, že ten systém je ve srovnání s některými jinými systémy u jiných přidělování peněz nebo přidělování nebo koproducentských licencí, si myslím, že tenhle ten systém je velice, velice bych řekl, že nevím, jak bych měl být optimalizovaný, ale samozřejmě, že mají své oblíbence, některé mladé autoři, některý mladý autor má větší šanci, samozřejmě, když tam už po třetí měl úspěch, než třeba někdo, kdo je trošku, dejme tomu, usedlejší a ví se, s čím přijde. Ale to opravdu není v tom žádný systém a řekl bych, že tam není ani protekce, ani korupce, že to je jedna z mála institucí, kde tyhle ty fenomény se neobjevují. Víte co, ono je to, musíme si uvědomit, že jednáme o film, který je, řekněme, samozřejmě, že to je teda obchodní záležitost taky, ale je to umění a to je neměřitelný. To znamená, že vy nemůžete říct nejlevnější dům z nejkvalitnějšího materiálu, což jsou nějaký měřitelné hodnoty. Takže jinak to nejde, ale jenom abyste byl třeba uspokojen, tak kolega, producent Melounek, který bohužel už není mezi námi, tak se to můžu troufnout říct, tak ten třeba s tou minulou radou měl velký problém, protože tam byl nějaký až jako nepříjemný vztah mezi nima a on opravdu teda 4 roky bohužel nedostal nic. Jo. Takže jestli by se třeba něco dalo zlepšit, tak já bych řekl, že by se ta rada mohla pozměňovat jako postupně, protože jako je to tak, že když vás ta rada má ráda, tak samozřejmě máte větší příležitost, a když vás ráda nemá, tak máte horší, no ale tak to je jak všude, že jo. A je to samé, když žádáte o evropské peníze, ať už u fondu, u médií, programu nebo u Rimáš, tak to v podstatě pošlete do veliký černý díry, tu vaši žádost, kde rozhoduje několik, teďka řeknu, bruselských ani nevíte kdo. Byrokratu, nevíte vůbec kdo a dostanete někdy odpověď, která vás úplně překvapí, protože zjistíte, že možná to ani správně nečetli, protože reagují na něco, co tam vůbec nebylo. Takže si myslím, že ten systém, který tady máme, je nastaven tak, jako patří určitě k těm systémům, kde není tolik co zlepšovat jako někde jinde. Já se ještě vrátím zpátky k té otázce, proč chodí méně diváků do kina. Jo? Ještě jsem k tomu měl dvě poznámky. Jednak si myslím, že to je proto, že se ten trh mění, nebo řekněme ty způsoby distribuce, protože před 5 lety nebyla vůbec žádná digitální distribuce po internetu, nebyly takové možnosti, samozřejmě máme tady neblahý jev, který se jmenuje pirátství, nicméně myslím si, že se otvírají i jiné cesty a opravdu se to postupem času přesune do té digitální distribuce, která bude nějakým způsobem online. Dalším aspektem toho je, bohužel musím říct, že vlastně třeba jak jsou zdigitalizovaný kina teďka, tak ty filmy se mění tak strašně rychle, je tak velká nabídka, že vlastně každý ten film má hrozně malou možnost uspět, protože dřív to bylo tak, že ten film jste měl na té kopii, těch kopií jste měl buď 5, nebo jste jich měl 30 a každý to kino si dopředu to muselo naprogramovat, to znamená, že jste to dali na premiéru a za měsíc třeba na nějakou reprízu. Dneska to vezmou do kina,
natáhnou si to v datech a teď tam přijde prostě, nevím, bude třeba velký horko, všichni půjdou k bazénu a ten film už nikdy nikdo neuvidí. To je změna prostě, ale to je život, to, jako my se musíme snažit jako dělat pro to, co nejvíc, ale zároveň jako neplakal bych nad tím. Jo. A jsou věci, které vlastně na, teď třeba řeknu k tomu dokumentárnímu filmu, v té české radosti byl dokumentární film Jana Gogoly Rok života, což je o skupině Katapult, na který v rámci té české radosti přišlo velmi málo lidí. Ale ten film jsme vydali na videu, což podle, na DVD, což podle mýho je prakticky skoro mrtvej formát dneska už, ale to se prodává jako úplně nepochopitelně pro mě. Takže vy vlastně u každého toho projektu, ať je to seriál, dokument, hraný film, tak si musíte stanovit nějaký cíl a k němu nějaký plán financování toho, jak se vám to vrátí a snažit se ho snažit se to dostat zpátky. To znamená, že fakt neexistuje jako univerzální recept na to, jak vyrábět a distribuovat audiovizuální dílo. Na ty cíle se ještě zeptám. Máte ještě další otázky, přátelé? Za přibližně 4 hodinky končíme. Honzo, prosím, tady ano, děkujeme. Mě by zajímalo, jestli ten problém netkví v nějaké jednotě. Jako nechci, v jednotě je síla, jo. To znamená, všichni filmaři, všichni producenti v Česku, proč vlastně to nějak nedáte dohromady, jo? Jako, já nevím, neznám, jaká asociace, která si najme, když to vem v uvozovkách, nějakého pana Dalíka svýho, který teda bude... Někoho jiného, ale kdo by taky loboval. Který bude lobovat tvrdě v parlamentu. Existuje taková asociace a používáme i tyto metody a víc k tomu říkat nebudu. Já bych řekl generálně, že ta taková ta... Já bych to řekl nejdřív malou domu a pak společný zájmy je tady v Česku trošku víc, bych řekl, vytříbená, než třeba, když to srovnám s německou producent Allianz, která je velice, bych řekl, opravdu nastavená jako odbory v podstatě. Ty jedou jako mašina vůči státu, vůči televizím privátním. Ty si vymohli, že s oběma velkými kanály CDF a ARD mají dneska udělanou přesně řád, jakým způsobem dneska budou zadávány koprodukce nebo produkce třetím, jak to musí být transparentně udělané, že aby malí producenti třeba nebyli znevýhodňováni vůči velkým, jako je Bavárie nebo Ziegler a tak dále. To znamená, tady bych řekl, že ještě ta Česká aliance nebo asociace producentů, bych řekl, ještě má trošku co dohánět. A já myslím, že ta situace se hodně zlepšila a zároveň jako důkazem toho je, že třeba teďka ten zákon je opravdu v druhém čtení. A teď třeba, jestli to spadne, tak to nebude kvůli tomu, že nejsme jednotní, ale protože zjevně padne vláda nebo to někdo bude za něco obchodovat. Jo? A to jsou věci, s kterýma jako těžko bojujete. Ale... Ano, Němci jsou samozřejmě náš cíl, ale za posledních jako 5 let se ta situace hodně zlepšila a máme tam samozřejmě lidi, kteří rádi prosazují své odlišné názory, ale jinak jsme poměrně jednotní, musím říct. Ještě se obracím na vás, abyste si využili tady pánu producentů, zeptali se, co vás zajímá k financování českého filmu. Tím mířím i k divákům, kteří právě přicházejí z kin. Bavíme se s producentem Richardem Němcem a s producentem Borkem Severou o tom, jak se sestavují financovací plány na film, abych to tak řekla laicky. Je někdo, kdo se chce zeptat? Děkuji moc. Dobrý den, Martin Frič. Mě by zajímalo, jestli se to dá aspoň nějak trošku ze všeobecnit, jak je koláč financování buď třeba dokumentu anebo hraného filmu nastavený. Kolik procent v něm tvoří vstupné, dejme tomu, kolik procent podíl klíčového partnera, ať už je to filmový fond nebo vstup České televize nebo televize Nova. A jako třetí díl toho koláče já si představuju sponzory. A třeba jsou to jiný, jestli se to dá nějak ty procenta trošku ze všeobecnit a říct. Děkuju. Děkujeme za otázku. Tak jo, dobře. Tak já to zkusím ze všeobecnit, jo. Ale myslím si, že je to tak, že třeba kolem 20 až 35% se může pohybovat vstup jednak jak fondu kinematografie, což jsou ty veřejné peníze, a zároveň televizního vysílatele, který vlastně se stane koproducentem, většinou dostane práva na vysílání toho filmu na pořád, teď už to taky není pravda, a potom vlastně skládáte zbytek těch peněz. Buď pokud se vám podaří sehnat sponzory, já teda musím říct, že já nejsem moc velkým zastáncem product placementu a sponzoringu, a to z důvodu,
Ne, nejde to generalizovat, ale já si myslím, že je mnohem jako snaží vlastně ten film vyrobit a potom získat sponzory na distribuci, protože ty peníze taky budete potřebovat a už nabízíte něco, co je hotový. No a ten zbytek se snažíte dofinancovat tím, že získáte takzvanou minimální garanci, nebo což je záloha, to znamená, ten film nabídnete distributorovi na kina, dříve na video, to už dneska nefunguje, a on vám dá nějaký peníze dopředu, vlastně jako zálohu na to, co on z toho vydělá. A zbytek prostě si musíte pokrýt ze svých peněz a plus je ještě taková věc, která se jmenuje odložené platby, což znamená, že prostě režisér, nechytejte mě za slovo, řekne, že chce 400 tisíc korun a já řeknu, milý režisére, 400 tisíc korun nemám, ale jsem ochotnej se s tebou rozdělit o tom, co na to vydělá. To znamená, vlastně já část těch plateb jako odložím a on je potom dostává zpátky z příjmu toho. A co se týče dokumentárního filmu, tak tam je to vlastně hodně závislý na fondu, televizi, ale často mnohem víc než u hraného filmu se používá vlastní technika, protože všechny ty produkce vlastně mají prakticky svoje kamery, zvukové zařízení, které se do toho jako vkládají. A jak jsem říkal, tak ne každý dokumentární film se dostane do kina, to znamená, že a ty příjmy z toho kina jsou jako zanedbatelný, takže většinou to děláte tak, ten dokument, až na výjimky, že složíte ten rozpočet a pak vlastně to kino, co vydělá, tak to je fakt jako malej profit, z toho se to financovat nedá. Pan producent, nemusí tomu doplňovat, já se jenom zeptám, ještě máte ještě další otázky, anebo vy z vás, kteří jste přišli později, jsou tady ještě volné polštářky, můžete k nám přisednout, máme ještě 10 minut na to, abychom si povídali s producentem Richardem Němcem a s producentem Borkem Severou. Další otázky, ať se neptám já se samozřejmě ptát mohu, ale je to i pro vás příležitost zeptat se, co vás zajímá k financování, ať už dokumentů, hraných filmů, anebo také seriálu, protože pan producent Severa dělal seriály jako třeba Nemocnice na kraji města, Pokračování nebo Zdivočelá země. Zajímá vás něco k tomu? Tak pojďme zpátky k filmům, jsme na filmovém festivalu. Pane producente, vy jste producentem filmu Confident, to jsme říkali hned na začátku, když jsme u těch cílů. Jaký je váš cíl u tohoto snímku, řekněme, stran počtu diváků, kteří by ho měli vidět? Stanovil jste si nějaký... Stanovil, my jsme si stanovili 100 tisíc. Jsme velice skromní, protože víme, že ten film samozřejmě není blockbuster jako Pelíšky nebo Líbáš jako Bůh, ale je to film trošku náročnější, ale bych řekl, díky hereckému obsazení a díky tomu, jak ta látka je pojatá, nepoučující nebo ne takový, bych řekl, do opravdu minoritní publikum. A pro nás je 100 tisíc taková magická hranice, což si myslím, že je na české poměry slušné. Samozřejmě, že čím víc to bude, tak se budeme víc těšit. Kdo z vás půjde na film Confident? No vidíte, už jsme nalákali hodně diváků. Richarde, jaké ty máš plány s dokumentem Umanutá, kromě festivalů? Plány s dokumentem Umanutá bylo zejména tuto úžasnou ženu zachytit, ale myslím si, že to můžu říct, že už je potvrzený, že bude soutěžit na Jihlavském festivalu, to znamená, že zahrneme ho do české radosti v českých kinech a ještě tam bude vlastně takový bonus, že my k tomu připojíme krátký film, který natočila Drahomíra Vihanová o panu Ajmanovi. Takže to je cíl, ale to opravdu nemá moc jako komerční efekt, to je spíš jako nabídnout. Pojďme zakončit malinko zvesela. Teď jsme se bavili hodně o financování, o tom, co vlastně máte na starosti před filmem. Co se děje v průběhu natáčení filmu? Zazpomínejte, kdy jste zažili nějakou situaci, kdy jako producent jste museli zasáhnout, že režisér si přál něco, co vy jste nemohli splnit. Produkční se splacu na vás vám volal, že potřebuje víc peněz. Něco se dělo zásadního, co by nás možná zajímalo? V seriálu se muselo dít spoustu věcí. No samozřejmě, v seriálu jsme řešili problém, jestli Eliška Balzerová s panem Reskem pojedou do Benátek, nakonec jeli do Českého Krumlova. Kde to bylo ale úplně stejně hezký, myslím, že ty záběry jsou tak hezky udělaný z nočního Českého Krumlova a jejich večeře, kde on jí požádá o ruku, si myslím, že kdyby to bylo v Benátkách u Laguny, tak to stálo sice několikanásobek víc, ale ten efekt byl úplně stejný. Jak jste řešil tu situaci? S klidem, vysvětlil, s klidem, samozřejmě, tak každý režisér, tak první je scénárista, samozřejmě scénárista se tam napíše pokud možno věci, které to celé, tak bych řekl, ošmukují a operličkují, aby to pokud možno bylo taky zajímavé pro diváka. Druhý je režisér, který spíš to vidí z té stránky, té optiky, aby to pokud možno vizuálně bylo
když ne letecký záběr, tak aspoň z nějakého velkého kopce. A pak záleží samozřejmě na nás, kteří máme dopředu stanovený budget, abychom tohleto trošku posadili na půdu reality, ale většinou k té dohodě dojde. Já neznám případ, kdyby, možná, že existuje takový, kdyby pak režisér s tím seknul a řekl, tak si to dělejte sami, já prostě, když mě tam tuhle tu scénu nedáte, tak ten film dělat nebudu, protože si myslím, že i režisér dneska ví, že ty nabídky nepadají z nebe a že je potřeba v dnešní situaci i trošku brát ohled na to, jestli něco je zaplatitelné nebo není. No, já si myslím, že to jako obecně řeknu, že to je vlastně o permanentní komunikaci. Ten producent není nepřítelem režiséra, jo? To je prostě tvůrčí hromadné dílo. A ideální to je, když, já tomu říkám, že, jako, že producent vyhradí to hřiště a na něm ty tvůrci si jako hrají. Jo. A jako konkrétní příklad třeba řeknu, když jsme točili Čertví proč, tak jsme točili náročnou scénu v pekle, kterou jsme si ještě teda vymysleli, to bylo ve výtopně dolu Antonína Zápotockého. Já jsem se tam byla podívat, bylo to krásný, skvělé. No. Ale tam jsme se dostali, to bylo strašně komplikovaný prostředí a vlastně jsme zjistili po dvou dnech, že to nestihneme. Tak já jsem normálně oslovil scénáristu a říkal jsem, milý Ondřej Šulaji, potřebujeme, aby si nám tady vyškrtal 3 stránky a normálně jsme si sedli, celý jsme to spolu probrali, on učinil ten návrh, pak jsme to předložili režisérovi a on to akceptoval. No, takže jako takovýhle věci se dějou a dějou se i v tom dokumentárním filmu, on vlastně čas je taky dost velký jako tlak, protože čas jsou peníze, takže to je potřeba vždycky jako ovlivňovat. No. Závěrečná tečka, vaše otázka, přátelé. Nikdo nemá otázku. V tom případě vás zveme do kina na snímek Umanutá, zveme vás do kina na snímek Confident. Umanutá je dokument o Drahomíře Vihanové. Richard to ještě doplní. V pátek v 18.30, kinosál B. A pokud jste nestihli snímek Confident tady na Karlovarském festivalu, určitě se vypravte do kinodistribuce, protože od čtvrtka je v české kinodistribuci. Vemte mikrofon ještě. Tady ještě bude 5. jednou v kině čas, odpoledne, teďka neznám přesně hodinu, a jde do kinodistribuce, takže pokud se podíváte na programy kin ve vašem městě, tak ho určitě někde najdete. Producent Borek Severa, producent Richard Němec, děkuji moc, že jste přišli, že jste si s námi povídali. Děkujeme za výborný čaj. Děkujeme taky. Děkujeme za pozornost, taky za dobrý čaj. Zítra tady bude Příliš mladá noc, Olmo Omerzu, mladý režisér, který možná vzedme takovou ten spadlý prapor katedry režie na FAMU. Říká se, že dokumentární katedra je mnohem lepší než katedra režie, teď se tam prý rodí nové talenty, tak Olmo Omerzu je jeden z nich, Příliš mladá noc. A potom dokument Až do města až, tak se přijďte podívat, rádi vás to uvidíme. Pan Jaromír vás rád pohostí čajem. Děkujeme, že jste přišli. Naschledanou.